Další část zařízení. A teď už se kochejte. A tu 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 ru tu tu ru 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 tu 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 ru tu tu ru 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 tu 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 ru tu tu ru ru tu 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 ru tu tu ru. Tady je když tak výtahová hudba, kdybyste nevěděli, jo. Kde je jídlo? Asi ho nemá, já se došlo. Hele. Já si myslím, že kolem této části letěl ten vrtulník s tou Megan. To je hezký, jak sněží, veď dopadá to na tu střechu. Akorát nechápu, proč to rovna takhle divná okna, ale jako... Dobře. Teď, koukej, teče. Čeká nás mocné rozhodnutí. Zachovat se eticky nebo neeticky. Hele, dokonce tři schody máme. Můžeme se střelit z letadelko. A nebo můžeme vypnout zařízení. A já říkám, protože chci true ending, tak já chci tohle. Já chci zastřelit letadelko. Takhle to přesně udělal Cross. Pojď, dělej, už máš strašný hlad, potřebuješ zastřelit to letadlo, ať se najíš. To už mi to zase nepůjde, nebo co? Občas hrozně kraví. A teď pšt, je to hrozně epický. Vidíš, a tam máš přesně napsaný Thomas 4 roky, Kevin 9 let, Sally 7 let. Ne. Guest is a TV star, author, and real-life plane crash survivor. Here to talk to us about his new book, Rescue, along with his son, Timmy. Please, give it up for Eric LeBlanc. Eric LeBlanc jsme. Jo, už jim. Nice to meet you, man. That's one hell of a story. So let's jump right into it. Je ten Timmy děsí do morku kost. Rescued Eric LeBlanc. Jsme napsali knížku, heď? Hey, do y'all want a demonstration? Okay, we've got a setup right over here. Doslova tuhle axu jsem nikdy nepoužila v celý té hře, jo. Come on everyone. All of you want to see this too, right? What do you say? Come on, everyone.
On jako nemluví. Grab Timmy and let's head on home. Watch your step now. I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, like this? Here we go. No, ale počkej, to není všechno. Ale děcka, to stále ještě není všechno. Tady máte vlastně, jak by mohla začínat ta dvojka. Takový malý flus a ne takový... Side 2. Borscht whisky. Nemusí, on to spláchne vodkou. On ten tým je pak posedlej, a co jsem pochopila, tak on je posedlej úplně jako tím ostrovem. Ale neměl by to být ten ostrov z jedničky, ale měla by to být jako side 2, jakože další část. Co jsem pochopila já teda. No. Dvanáct jedovatých pavouků, na co si dát pozor. Pojďme kempovat. Světová nejlepší místa pro kempení. Od roku 1973. 100 kempingových těch jako vychytávek, který byste si měli okamžitě koupit. Jakým způsobem rozdělat oheň? Nejlepší voděodolný spreje. Ještěrky a začátečnická ta příručka. Všechno, co potřebujete vědět o ještěrkách? A tamhle je ta pinda. Megan School Photo, Jessica Cross. Jo, to ona to poslala, Jessica Cross. Keep away from us, don't contact me again. If you're filed for divorce, you will regret it. Cože? Ona mu jeho bývalka psala, aby je přestal kontaktovat, ten Matt. A on jí napsal, že pokud to se s ním rozvede, takže toho bude litovat. Oh, takže možná on zabil svoji ženskou. Ten Matt Cross. No, ta Virginia. New Rope Guide, Rock or Gold. A Gentleman's Guide, how to set up perfect campsite. What areas to avoid. How many people is too many. Víc než jeden, mole.
Nejlepší značky od roku do 1984. OK. Nové modely a typy. Jo, tak přesně tahle ta jachta je to. Na tom, no. Moje hlava vypla už asi kolem oběda. Takže vlastně, jakoby, když bychom shrnuli celý to story kolem Forestu, tak víceméně jde o to, že na začátku jste na cestě někam, nevíme kam úplně, se svým synem, potom co pravděpodobně asi jako vaše manželka nějak prostě umřela, neví se přesně, nebo nevím přesně jak zemřela, to jsem tam nikdy nenašla. A vlastně došlo k tomu, že vás Matt Cross, teda ten vědec, co dělal v Sahara Therapeutics, tak vás vlastně sestřelil tady tím artefaktem, tím druhým modrým artefaktem vás sestřelil, to vaše letadlo, za účelem toho, aby vlastně získal nějaký dítě, pomocí kterého oživí svoji dceru. A když vás sestřelil, tak on vlastně nemohl najít jako žádný děcko, takže prej chytnul hrozný rage a vlastně ta letuška, co je tam na začátku zabitá, leží na té zemi, tak to měl údajně udělat právě Cross. No, pak vlastně najde Timmyho ležet mezi těma sedačkami na té chodbě, vezme ho, zkontroluje, že je živej a v tu chvilku vidí, že vy se probíráte a domyslí si, že jste otec. Vezme toho Timmyho, vás nechá být, protože prostě nějak prostě z nějakého důvodu vás nechá žít, jestli prostě si říká, tak já jsem taky otec, tak já to chápu, tak to nechám být. Takže vlastně odnese toho Timmyho a je na cestě do toho zařízení, aby právě tu Megan nějakým způsobem tu svoji dceru jako oživil. A Megan vlastně přišla o život během úniku mutantů z toho zařízení, kdy ten mutant jí vlastně úplně převálcoval a okamžitě jí zabil. A ona vlastně byla v tom zařízení z toho důvodu, aby pravděpodobně ji vyléčil, protože to vypadá, že byla velmi vážně nemocná. Zatímco on tam vlastně experimentoval s tím zařízením, s tím obeliskem, který může navrátit vlastně zemřelému život, ale je potřeba k tomu vždycky mít nějakou oběť. Jinak zkoumali tam různý zvláštní látky a snažili se různě experimentovat s těma svýma subjektama, až se to vymklo kontrole a ty jejich subjekty jim nekontrolovatelně mutovaly. A vlastně po tomhletom incidentu se Bill Cross vlastně jako vyloučený z toho zařízení, s tím, že teda jako mu napsali, že mu aj budou asistovat s odvozem a tak. Jenomže on nechtěl odtamtať odjet, on si vzal do hlavy, že tu Megan prostě oživí. Takže se schovával, přežíval na tom ostrově, schovával se na té jachtě nějakou dobu. A víceméně se z něj stal taky kanibal, měl co jíst. I když nechápu moc jeho volbu, proč se z něj stal kanibal. Chápu, proč se potřel tou červenou barvou, to bylo kvůli tomu, aby se ho ostatní báli, aby mezi ně zapadl. Ale nemyslím si, že úplně musel konzumovat též maso, i když možná, že konzumací toho, nebo maso, jako to lidi, možná, že konzumací těch lidí třeba, jestli došlo k nějakým jako fyzikálním změnám na tom těle, těžko říct. Nicméně uchýlil se teda ke kanibalismu, i když si myslím, že tam zvířat měla jako až, ale je to nějaký úplný psychopat, vzhledem k tomu, že jeho manželka na něj požádala, jakoby o, jak to říct, o... Ježíš, jak se tomu říká? Zákaz přiblížení.
On vlastně mezi tím ještě manželce vyhrožoval, že pokud se s ním rozvede, takže toho bude hořce litovat. Takže vzhledem k tomu, že jsme našli pitevní zprávu, kde je napsáno, že ta jeho manželka jako zemřela, tak bych řekla, že možná on byl ten, kdo ji zabil. Těžko říct. Nevím, je to tam takový, ta část je taková hrozně zmatená. A vlastně on teda nějakou dobu přebýval na té jachtě, kde se teda jako zřejmě schovával a možná přečkával. Kdo ví, jestli jako je to bylo ještě předtím, než možná nás sestřelil, protože očividně se tam dostal až později. A jo, vlastně ano, to bylo ještě předtím, než nás sestřelil, tak se schovával na té jachtě a on se potom vlastně všimnul, že mu nad hlavou prolítají opakovaně letadla a došlo mu, že by právě to letadlo mohlo jako sestřelit a že by tam přece jenom mohly být děcka. Mimochodem, co je zajímavé, tak když jste potom přišli nahoru do té místnosti, tak tam přímo byl panel a bylo napsané, že v tom daném letadle jsou děti, kolik jim je let a tak, což jako je už samo o sobě hrozně zvláštní. To zařízení vlastně Saharas Therapeutical, jo, myslím, že jo, bylo původně, nebo tvářilo se jako zařízení na léčbu dětí, které trpěly jako docela zásadní životoohrožujícíma chorobama, ačkoliv teda vlastně reálně tam probíhaly na nich experimenty právě, jestli se nepletu, tak v područí toho Krose. A ty děti tam vyloženě prostě umíraly a tato společnost ty děti získávala tak, že tam buď to byly nějak posílaný jako s důvěrou rodičů, že se tam vyléčí, a nebo, a to spíš, byly unášeny, protože všude se dali najít různý kartony od mlíka, na kterých byly jako missing child a takovýhle. Ta jachta, která tam připlula, tak se zdá, že tam byly možná nějaký rodiče, kteří se snažili najít svoje dítě, nějak se domákli o tady tomhletom zařízení. Těžko říct, jestli třeba někdo z těch rodičů byl třeba zaměstnanec toho zařízení, nevím, to tam jako nikdy není moc řečený, ale na pláži je hrob a na něm je fotka té jachty, takže se dá asi předpokládat, že tam možná byli rodiče, že tam jsou pohřbení rodiče toho děcka, který se teda ztratilo. A na té jachtě právě potom přebýval ten Cross. Taky by se dalo považovat nebo jako přemýšlet nad tím, jestli třeba ta hlava, která je nalezená na talíři na té jachtě, nepatří otci toho zmizelého dítěte a zbytek těla třeba, jestli Cross tam náhodou jako nepohřbil, protože na něm jakoby... Je, já jsem na to secret roomku zapomněla. Tak bychom se na to ještě mohli podívat. Vlastně tam je otázka, jak tohleto jako úplně bylo, jestli to tam třeba ještě nějak doložený uvidíme. No a jinak se věří, že vlastně tam na tomhletom ostrově kdysi dávno byla nějaká nebo přistála nějaká civilizace prostě úplně jako neuvěřitelně vyspělá a právě využívala ten obelisk tady tímhletím způsobem a po nějakým dalším čase, tam pravděpodobně na základě toho vznikly ty mutanti, který tam s největší pravděpodobností byly strašně dlouhou dobu. A víceméně jsem někde četla teorii, není to tam někde potvrzený, že vlastně ty kanibalové, kteří tam jsou, tak přišli mnohem později a víceméně to byli lidi, kteří tam nějakým způsobem záhadným zůstali a přežili. Jo, kteří třeba přijeli za nějakým dobrodružstvím a tak a přežili tam. Tak se vlastně začali maskovat právě jako ty mutanti. To znamená, že na sebe patlali nějaký barvy a začali prostě uchýlit se ke kanibalismu. A vlastně přežívají tam právě mezi těma mutantama takovýmhle způsobem, ale už dávno jako zahodili svoji lidskost, že proto jsou útoční a tak. A ty dvě frakce těch kanibalů, ta frakce těch kanibalů a frakce těch mutantů na sebe obvykle neútočí, takže to vypadá, že jako žijou tak nějak jako spolu v úvozovkách. A vlastně po nějakém čase tam přijeli nějací pambičkáři, kteří si teda tu zemi měli nějak jako zabrat v podstatě a vypadá to, že se jako nikdy nedostali přímo k tomu obelisku, ale že ten obelisk vyloženě uctívali, klánili se k němu a takovýhle modlili se k němu a zároveň se snažili v těch jeskyních protože je tam pod tím ostrovem je obrovský jeskyní systém,
A oni se snažili tyhle ty pambíčkáři v podstatě zabarikádovat části těch jeskyní a umístili kříže na ty jednotlivé barikády a tím se, a byly tam jako poházený bible a takhle, takže se očividně snažili to zlo nějak držet v nějaký jako, v nějakým jako šachu prostě, ale zřejmě to úplně nešlo, no. Takže tak. No. No a vlastně ten konec, kdy teda my vlastně oživíme toho Timmyho, tak vzhledem k tomu, že kdykoliv to dítě nebo ten subjekt byl přivedený k životu, tak se v něm začala objevovat mutace v různě dlouhém čase. No a jako vypadá to, že ten Timmy na konci je vidět, že je prostě dospělej nebo starší a že si schraňuje informace o tom ostrově jako takovým. A má tam spousta chlastů kolem sebe a má tam léky, který vypadá, že pocházejí přímo z toho ostrova, že třeba je možný, že ten táta to tam nabral, víš, jako z těch léky v tom zařízení a tak. Tak někdo tvrdí, že ty léky pomáhají Timmymu přečkat, spolu v kombinaci s tím alkoholem, že mu pomáhají přečkat ty jednotlivý záchvaty, kdy se v něm cosi jako zmítá a mutuje. A někdo zase říká, že prostě on to jako ovládá to jako vnitřně myslí, což já nevím, z čeho lze usuzovat. Já bych spíš řekla, že ty medikamenty mu jako zatím pomáhají nějak jako přežít. Nicméně zajímalo by mě, kde třeba jeho otec a tak. A podle mě, co jsem i někde slyšela, tak vlastně ten Sons of Forest by měl být o tom, že se pokusíme za Timmyho vlastně vyléčit, přežít a vyléčit. A že snad by to mělo být jako přímo herní mechanika. Jakože si dáváme, že si máme dávat vlastně bacha na to, jakým způsobem, aby nás to nezabilo. Takže to nevím, to jenom je moje domněnka, to jsem někde četla, jo, může to být fake news. No, pak jsou tam ještě vlastně, že jo, v těch jeskyních jsou tam pak různí jako mrtvoly, takovýhle ty, že jo, takovýhle věci. Tak ty tam právě byly, něco bylo tam dotaženo těma kanibalama a něco tam třeba bylo, že tam byly různý expedice a tak. Já jsem si nevšimla, má tam být někde filmový štáb, ale toho jsem si nějak jako úplně nevšimla, no. Nebo filmový štáb, spíš pozůstatek z filmového štábu. Takže tak, no. Takže uvidíme. Ahoj, Lotýsku. No. Hele, mohli bychom to ještě loadnout a můžeme se podívat na... Já bych se podívala na... Druhý ending, kdy se rozhodnete, že toho Timmyho nezachráníte a že zůstanete jakoby na tom ostrově a zničíte to. Takže bych dala i ten druhý ending, jestli vám to nevadí ještě. Ono se to neuložilo, jdi do prdele. Naposledy tady. No tak já to tam rašnu, ty vole, já tam nebudu půl hodiny. Tak. Ují. Tohle vysvětlení příběhu je fajn, aspoň vím, o čem to bylo, když jsem většinou zmeškal. Já jsem si říkala, že bych mohla to story, ten příběh, že bych mohla zhrnout a mohla bych třeba udělat nějaký kratoučký video o tom. Mě napadlo. Že by to bylo takový fajn. Protože mi přijde, že ten příběh je fakt jako hezkej a na survivalovku i jako nečekaně hluboký, i když na druhou stranu už potom znáte Green Hell, tak už jako vás asi nic moc nepřekvapí. Ale jo. Že by to mohlo být takový jako to, takový hezký. A když by se pak třeba do budoucna se objevily nějaký nový teorie nebo něco, by se k tomu dalo vrátit. Chlape, tyjo. Ježiši, co mám s tím armorem? Vidíš to? Mně asi půlka armoru ty vado chybí. Já teďka nevím, jestli se náhodou nevrátím zpátky. Já mám pocit, že jo, počkej, já jsem se vrátila u nich. Jsme se vrátili, jo? Vole, a ta stamina za to bych vrátila. Uhni, abyste se neposrali, vole. To je zájemu o mě najednou, vej. To není fér, oni mají 3 metry, ty vole, stačí tam, zatímco já, chudinka nebohá, malá, ale musím to... Ale... No.
Takže jako musím říct, že za mě Forest je hrozně moc jako příjemná hra a ten a to story kolem toho líbí se mi, jak je to prostě tajemný a takový jako... Není to jenom o tom survivalu, ale je to o tom příběhu, který si myslím, že prostě tomu dodává hrozně moc. Mám na sobě potapický přístroj, no a? Já ho, jakoby jsem si ho nesundala úmyslně. Teď už ho nepotřebuji, ale předtím jo, víš? Nebo předtím jo. Ono, když se potopíš, tak máš potom takovou silnější baterku, já ji občas používám. Akorát teda zase budem hladový, no, se nedá nic dělat. Já to zkusím víc proběhnout, než to bylo minule. Hele, a tyhle ty kosti tady byly i předtím, já si je totiž nějak nevybavuju. Vypadá, že tady prostě chybí část. Divný. Já myslela, že to zapomněla místo armoru, už si to blbě pamatuju. Ne. Ono jako, ty nemůžeš jakoby sundat armor a to. Už jsme byli před chvilkou. Já to zkusím rašnout, jo. Když už jste to viděli. Jako fakt jsem z toho, mně se to strašně líbí. Mám z toho hroznou radost a to, třeba to s tím, já jsem třeba do včerejška nevěděla, že ten borec s tom červeným na začátku, že to je Cross. Já jsem si furt píča myslela, že to je nějaký kanibal a furt jsem nechápala, proč prostě vzal toho Timmyho, prostě mi to vůbec nezapadalo, víš co. Včera, jak jsem to právě zjišťovala a jak jsem si jako dělala trošku poznámky, jsem si dávala dohromady, tak jsem pak zjistila, že to je prostě Cross, no. A že byl Cross psychopatický zmrt. Magor prostě. Mental. Říká brrrr. Arm si odpornej. Ty neproběhneš tady, viď? Blbý. Jo, Matthew Cross. Hele, to je taky PHD, to je Kvantov. Ty vole, jak sexual multiple sexual organs? Jakože ten arm, cože? Jakože ta Virginia má několik... Jako... Kikin? Jakože... Píča vedle píč. Nebo co jako? Ještě to půst, bylo to hrozně rychlý, já jsem si tam nestihla všimnout ničeho jiného. Face distortion multiple limbs might be sibling anomaly. Highly aggressive, jasně. OK. Hele, Yarius Project Amable to Investors. Jo, zase ty investoři. Vlastně, já jsem jako nevím, jestli vy to asi víte, ale mě až to vlastně teďka teprve dochází, že vlastně hlavním záporňákem v každé hře jsou investoři. Jako reálně nejdůležitějším, nejhorším, nejzápornějším
A nejodpornějším záporňákem, který zůstává vždycky anonymní, jsou investoři. Když si toho všimnete. Ne, co, objev panečku, to jsem objevila Ameriku, co? Co čumíte? No? Počkej, já se tady dojím ty zbytky, nevadí vám to, doufám. Já mu budu zde jihlát, já se taky musím něco dát. Ty mutanty si vymyslela ta společnost, nebo vznikly už předtím? Ne, ty mutanti prosím tě vznikly. Oni vznikly na základě pravděpodobně toho... Takhle, já si nejsem úplně jistá, jestli to vzniklo až potom, co byly v tom obelisku, jako ty oběti, a nebo jestli tady do toho ještě experimentovali. Oni tady ještě experimentovali s různýma chemikáliema. Takže já si myslím, že to, že tady jako probíhalo dva jakoby experimenty, jakože vedle sebe, jakože současně, souběžně. V tomhle mám trošku mlhu, jo? V tom se trošku úplně jako nejsem jistá. Za všechno může Wayland Yutani? Jo. A tady máme znova Timmyho. Mám to přeskočit, nebo se na to podíváte? Docela dlouho trvá totiž. Ale jako každopádně ty mutanti vznikly z vystavení pravděpodobně tady tohohle toho svinstva, no. On je ten Timmy strašně šeredný, ale tohle je fakt smutná scéna, jakož. Já nevím, jestli to chcete přeskakovat nebo ne. To nechám na vás asi. Víte co, já se zatím skočím pro nějaké domácí chroustání. Jestli vám to celý zapojí. Mám já doma na večer nějaké domácí chroustání? Nevím. Neměli byste se mě náhodou bát, vy blbouni? Ty debile! Já čekal, jestli budu zpívat dva nebo ne. To pak imbecil ten druhej. Já si popravdě myslím, že ten Cross je mrtvý jenom chvilku. Myslím si to proto, že to vypadá, že tam bylo někde řečeno, že můžeš oživit mrtvýho, ale musí to být, nesmí to být dlouhá doba od toho, co ten mrtvej zemřel.
Já nemám ten chlást do prdele. To je jedno. Nebo zbraň na ní. To zní jak u kadeřnice. Jak si sedneš na tu sedačku, když na to křeslo a slyšíš jen, jak vždycky přivážejí ty. Vysvětlíme někdo, jak se to do ní vejde, tohleto? Prdele, vole. Pojď ty krávo. Ne, ona uhla, to je píča. Hele, nebyly tam ty haranty, ty prase nechutní. Ježiš, to je tak strašně zbytečný. Bum. No hurá. Tohle klavo ležejí. To na ní vezme rozbou. Mně se líbí, jak ten šíp zmizí nahoru a vypadá to, že se ho vůbec jako nevystřelil. Vlastně jako já fakt reálně nevím, jestli se mi trefila nebo ne. Asi ho teď pískla. Do koho strkáš ty píče? Já se zabiju sama na hladčům. Ty mě fackuješ? Nejseš nějaká drzá, to doma se nás. Já nehladovím, já držím pus. Moment. Co jsem ještě mohla vyzkoušet na ní? Put. No, prosím. Vždy si to. Ale sere mě, jak je nějaká rychlá. Rychlejší než já. Jo, já nemám tu staminu vlastně, to bude tím. Ty vole, dělej si vrtulku někde v prdeli, ty čupko skurvená, ty vole. Počkej, vylezu, vole, když tam... Bude nějak hlupá. Musím si přehnat víc jídla. Počkej, možná, že to? Možná, že budu hresnutá. Nebudu, tak já. Jdu si nakoupit tyčinky. Mmm!
vrtulku můžu dělat jenom já. A tu rybu dát. Čubina jedna hnusná. Raní. Já nemá smysl po ní mrskat ty. Nemá po ní mrskat ty ty. Nemá pro ní cenu mrskat ty. Dobře. Byla už nahytovaná, no. Hele, čum to, co mám? Hele. Hele, čum, co mám? Co čumíte, co? No ten s tou chudák normálně couvá, vole. No. Ty vole, debile! Ty kokot! On mě zabil! Tak ty seš čurák. Já tam mám Megan a on mě zabije. Neuvěřitelný, ty to musím udělat kvůli němu znova. No, vyrdolnilo to. Pardon. Teď poběžím za půl hodiny. Hajzl, jedem. Mám strašný hlad, přemýšlím, co budu žrát a vůbec nevím. A jako objednávat, co mi nechce. Když půjdu uvařit, tak musím dřív končit stream. Že mi taky nechce. Polívku je, polívku bych se dala. Nemluvila jsem. Se podívat, co mají za polívky. Mojí oblíbený restauračce. Červená místnost. Aha. Máš zelňačku, ježiš, tu já bych si dala. No tu já bych si dala, tyjo, zelňačku, mňam, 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 mňam. Asi já si dám. Když to budu zase strašně přejedená.
Doneste Aren vařený jídlo, když byste lásky. Bych o vás přece nemohla chtít. Ale já si tady nakoupím pořádně tyčinky, jo. Nic, viď? Kula, jdu, no já jsem jenom koukala, co mají v té restauraci, víš? Bohužel, no. Tři hodiny? Máš to? Skoro šest. Tak to jsi tady v 9, tak to umřu do té doby. Ale tak jako víš co no. Můžeš spát u sousedu. To zní, když se tam rozplát. Ta sexy noha tady, ne? Jo, palačinky. Ale teďka už se ale po třetí nebudeme tými ho prohlížet, jo. To o palačinkách mluvila, až jsem si kvůli vám nechala dovést bageterie. Můžu to přeskočit? Ne. Je, ne. Pardon. Nejde přeskočit. Ne. Co dám si řízek? Mám chuť na smažený hermelín, ty vole. Šampiony vařený. To smažený. Nemají květa? A dám si k tomu tu polívčičku. Cože mám čas číst chcát? Tak jo, a i tu polívku jsem si k tomu dala. Nejsem na červeno, nedala toto. Chcát? No to už říkám, že chcát. Tady si dáme někdo tu červenou barvu, ne? Tady, hele. No to je výborný, teď fakt vidím. Děcka za 20 minut to tady je. Teď se odstrejde, by to bylo milejší.
Ale tohle je rychlejší. Twitch zase nefunguje dělání klipu ani ze záznamu, ale ne. To je mi líto. Yeah. Moment. Uraní. Na potvoru. Běž, ne? Mě se nechce. Víš, že jí říkal, že chce vstát. Ahoj, tragera. Je šunkofleky, mňám. Mňám. To bych si taky dal. Hele, mě by hrozně zajímalo, proč je tato místnost tak strašně obrovská, co tady jako mělo být. Reálně, jako co takováhle místnost může sloužit? Mně to přijde jako nějaký nákladový prostor nebo něco. Prostě proč tak ohromný? Why so big? A jak vám to? Tato to taky nepůjde přeskočit, viď? Znamená to, že jsi skoro mrtvá. Boss fight be like. Huh. Nešlapej po mně, mám svoje práva. Se rozpadni, vole. Viděla, že jsi se na mě portla, to nebylo vůbec fér, tohle to od tebe teda, ale. Normálně se na mě drze portla. Teď už ji budu mít furt na mužce, vole svini. No, podívej se, co dělá za divný pohyby. Dobře, teď skočila, budíš, ale předtím se normálně drze na mě portla. Jo, říkám furt. Je to čupka.
rozbitých než normálně. Čím častěji to hraješ, tím víc to je rozbitý. To byla hustá hra, hláška, to budu používat v práci. Jakou? Ahoj, Tančeku. Jakou? Já jsem byla hustá. Hustý. Abyste věděli, už vám ji ukazovat nebudu, seru na vás. A já chtěla, že wáče maňá na bavě, čivava. A ono v nic, ty vole. Ne, já si nebudu hrát na levýho krále, pak to dopadne blbě zase. Oni se ti ty dveře neotevřou, no to je ale blbý. Kuk. Kuk. Yeah. No, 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 pane, ne, ne, neser. Živoucí sample je potřeba. No to už má zase hlad, jako já chápu, že z těch tyčinek se moc nenajíš, ale ty varo. To je čivava. Dobrý, žiju. Tak. Snažila jsem se poslouchat celé odpoledne, to šlo bylo hodně náročné, tak jsem si to jistě plně uniklo příběh. Prostě jsem tak nějak chytla, díky moc. Hele, v pohodě, já jsem si říkala, že možná bych zkusila udělat malý krátký video o tom, jakoby o příběhu, víš? Takže teoreticky to... Takže teoreticky, jako bys to pak třeba mohla ještě osvěžit, když budeš nějak. Přišlo by mi skoro škoda to jako neskusit, když teďka bude vycházet ta dvojka. Nešla po mně, mám svý práva. Ten jeden kámen se trošku nepoved. Stejně by mě zajímalo, co se stalo tady tímhletím dole. Nějaký muselo tady dojít k nějakému výboji, nějaký energie nebo něčeho. Nezajímavé. Chtěl mít zapalač, který ti chytne poprvé potom, co se vynoří z vody. No to je speciální, to je kouzelný zapalovač, ano, kouzelný. Uděláš nám i krátké video vysvětlující Dark Souls série. Já jsem nikdy Dark Souls nepochopila, já vůbec netuším, o čem to je, tyjo. Já jsem z toho lorečka úplně mimo. A pak, že prý vydržíte jeden bez jídla. No jako ono vydržíš týden bez jídla, ale to je takový, když si stří, jako to? Jako když zbytečně neplácáš energii a tak asi, viď? Aaron Lore Master. No, tak to zase ne, ale je to hezký. Hezký se to poslouchá. Já chtěl bych být ten mocný král a postrach nepřátel. Pí, ne, to já nemůžu, ty vole. Ne, už mi zase jebe. Oh, bože, vyžeň to z hlavy, Aren, vyžeň to z hlavy. Je, počkej, teď musíme výtahovou hudbu. Tři,
4. A tu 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 A skoro jsem to neudýchala. Aj, jo, ty vole. Musím si to někam nahrát, tu hudbu, a to musela furt broukat, ty vole. Ještě jí broukám blbě, když mu to nevadí. Tak jo, jdeme udělat správné rozhodnutí. Měl jsem tě rád. Jde bez ničeho zařízení. Shut it down, šup! Dobře, dobře, děkuji, DJ. Prosím tě, on dělá, jako kdyby to nemohl někdy zase znova spustit, víš co? To zmáčknu to červené tlačítko. Jo. Au. No a my bydlíme... Vidíte tamhle tu zátoku? Tak tam úplně ne, ale poblíž. Tamhle je ta díra obrovská. Tady někde pod náma je ten kokpit. Myslím si, že přímo pod náma by měl být. A... Kde pak? V Arku je ten island trošku hezčí. Ježiši. 3, 4. A tu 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 Dobrý, uf. To je nějaká tma, ne? Je zásoba pastelek. Se mi to zaseklo. Je samej alkoholík. Jsi jako tam, to, jako to malé děvčátko. Počkej, že ze mě něco vyleze, no, to budeš koukat. Tady bych to nepřežila asi. Já to nechci už opakovat. Nový alert, ne, nový alert, ne. Na tohle radši ne, ty brňo. Můžu aj doprava, aj doleva? Aj do kočí, aj do voza? Ty bez prdele, to můžu aj tam, aj tam? Jo, ono to bude asi to. Tady samý ty kafata, ty o tom fakt nechápeš. Co tam dole? Já se bojím, že něco neprozkoumám. Zle mám pocit, že mě asi vykopne venku, ne?
A tady je zával. Okej. Okay. Tak hlavně, že jsem sem šla a nic tu není. Jsou tak strašně divná skaliska tohleto. Soundtrack na pozadí, děkuju. Já něco slyším. Nevím jak vy, ale já něco slyším, není to hezký. Počkej. Are you telling me that? No to snad nemyslíš vážně. Takže ty mě nejdřív dovedeš sem, abych zjistila, že nemám žádný šutry, který bych sem dala, abych mohla jít ven? A teď musím jako celou tu cestu zpátky? To snad ne. No to ne. No ne prostě, nebudu. Nebudu. Ale jídlo mi stejně předáš za 14 minut, tak nic. Nebudu. Co to tady, počkej. Jo, tady nic není, okej. Okay. Udělala jsem si kafe, nohy hore a mám jít zase stavět Lego. Jo? No? Ach jo. Asi ho stavíš prostě fakt dobře. It was at this moment that she knew. Trošku no. Tak já jdu tady doprava, jo. Já se totiž už tam dozadu nedostanu, že jo. Protože... A jestli tomu já dobře rozumím, tak se odsaď asi nedostanu. Jestli tady nebude nějaký jiný východ. Už asi nebude, očividně. Are you fucking kidding me? What am I supposed to do now? Já nemám další šutry. No tak to je špatný, ale... Počkej, co je tady? Nešlo to. Bylo to zamčený, proto to říkám. Polička byla delší, jestli chci udělat kafíčko s názvem Wonderland. Po políčce kafíčko? Tady někdo bude dlouho na záchodě. Porcelánový dbůh se na tebe bude zlobit. Už mi stále budou někde nějaký šutry, víš. Ne, mami. Dobrý, mám ještě jednu tyčinku, na chvilku mi to vydrží. Ne na moc dlouho, ale aspoň na chvilku. Já lepky mám právě, že já potřebuji šutry, asi víš.
Začíná mít blbý pocit, že jsem tady jakási zavřená. Nelíbí se mi to. To je v pytli. Tak to já nevím, co budu dělat, ale... Já reálně nevím, co udělám, když to nepůjde. Kde mají se prostě... Já to nechci znova načítat, jo. Život celýho, to je mýho, jako. To ale jako bez prdele nemám jak udělat. OK. Dobrý, už mačím. Kabum! Dobrý je volný! Tak, jdem ven. Fuj, konečně se můžu nadechnout. Jsem tam chytala stavy. Děkuju, Brita. Zachránili jsme životy malých dětí. A necítím se za to vůbec dobře. Má ty modrý prsty. Najednou to nechytá. Já nevidím, z který strany je to zařízení, ty vado. No, každopádně. Musíme se zahrát. Aha. Bych musela mít nejdřív nějaký gladký. No teď skočíme na tu jachtu se podívat, co tam je za to ještě. Co tam ještě můžu zjistit. My jsme to už zahráli v oba dva konce. Ten byl první. Byla mi jedna ručička, no to nevadí. Tvojího bordelu, co člověk u sebe nosí, vej. Tak to už jsem ohřátá? Super. Zhůru k jachtě! Tak, doběhnem. No, tak jako bylo to smutný, no. Spálil symbolicky fotku svýho syna. Který ho tam nechal mrtvýho. Otec roku z obýváku, no. A zase ušetřil děti jiných lidí. Hrdinský čin. A, už je tu jídlo, čet. Je, musíte mě... O, do prdele.
kilo žrádlo. Musíte mě chránit, nesmím umřít, je vám to jasný. A nesmím... Počkej. Já budu dělat, že jsem tady ten strom, jo? A nesmím zemřít, je vám to jasný. Nevím, jak... Počkej. Já tady zaklíním telefonem to, co to rolo. Hned jsem zpátky. Hlídejte mě.